Bylo to o tom, jak co nejrychleji vyvinout věci, které nám obyčejně trvaly poměrně dlouhou dobu. A vlastně vytvořili jsme spoustu e-mailingových kampaní, které by nám obyčejně trvaly týdny a skoro až měsíce. Kdo všechno na tom hekatlonu byl? Teď myslím osoby a jejich pozice. To je vlastně klíčová věc toho hekatlonu, protože musí tam být lidi, kteří jsou zodpovědní, kteří ve chvíli, kdy něco programátor nebo copywriter vytvoří, tak aby tam byl i někdo, kdo na to dá palec. To znamená, že schválí, že se ta automatizace nebo ten mailing můžou spustit. Bez toho by to totiž trošku ztrácelo na významu. A jaký teda toho všeho byl výsledek? Výsledek byl, že za jeden jediný den jsme spustili 72 automatizací, respektive 8 automatizací, ale v několika obměnách, jak jazykových, tak rozděleno podle pohlaví. A to znamená, že jsme během jediného nevytvořili 72 automatizací, které jsme okamžitě spustili a které začaly vydělávat.